jestli se chcete podívat, v čem jezdíme na kole, tak tady to takhle malinko vidíte. Nemáme tady ještě zimní boty, protože v zimě za stolik nejezdíme, takže takhle to asi vypadá. Tak tohle jsou všechno naše věci na kolo. Čau. Dár. Dneska sice svítí slunko, ale venku je vítr, že by to... cyklistu odneslo. A nejenom cyklistu, ale možná něco všechno jiného. Ale my jsme minule mluvili o tom, že bychom udělali video, v čem jezdíme na kole. Takže jestli vás to zajímá, tak se na to pojďte podívat, protože my vlastně máme tři takové outfity, který vlastně kterýma rozlišujeme, jestli jedeme na nějaký delší švih, třeba i po silnici, jestli jedeme na trail. Nebo do města. Nebo třeba večer na pivo, nebo něco takového. Takže pojďte se podívat, jo, my vám to jako ukážeme. Takže vlastně začneme silnicí, švihama, lesníma cestama, takový prostě, když jdeme na celý den, tak já to mám postavený tak, že si vyloženě beru sportovní tretry, to, že vlastně víte, že já jezdím na šlapech, takže jako vyloženě sportovní botu. Vozím tady tohle Giro, ten model vám z hlavy úplně neřeknu, ale je to prostě taková jako trošku odlehčená helma, malinko to samozřejmě chrání i hlavu vzadu. Ale ono opravdu, jako pak, když jste celý den na kole, tak není dobrý, jako když tu helmu máte moc těžkou. Tohle je moje helma. Myslím si, že takovou tím návrhem je hodně podobná té Jaromírově. Je taky vzadu trošku delší, ale jinak je odlehčená, aby na ten celý den jste necítili, že vás krční páteř jak zrovna nechválí. Co se týká botů, to jsou taky moje teď áčkový, protože mám Shimana ještě jiný směrovací, ale teda přece jenom mají boa a já teda jezdím jenom na platformách klasických, takže tyhle ty boty vlastně vozím pořád. No, když to vezmu dál od těch botů, tak ponožky. Já mám samozřejmě rád, jako když ty ponožky jsou aspoň takhle polovysoký, takže já jezdím v těchto ponožkách. Jejich X jako doma je to celá bedna, jo, takže není to o tom, že bych měl jedny. Holky mají samozřejmě radši ponožky nižší. Ale zase máme rádi, když to má nějaký obrázek, nějak to ladí s tím zbytkem oblečení. No a když tam máte ještě svůj motiv, závislost na kočkách, tak je to úplně nejlepší, takže třeba například tyhle, ale taky toho mám bednu jinak těch botů. Jo, pak se třeba vozí úplně nízký, jo, někdo to, já to třeba moc rád jako nemám, holí to jako vozí, ale teď vlastně, co je nejdůležitější věc, ale nebudeme řešit značku. Kalhoty. Může každý vykládat jako co chce, ale prostě pokud chcete být celý den na kole, jako neexistuje nic pohodlnějšího a komfortnějšího, než jsou prostě elastický kalhoty, slizáky, já nevím, říkají tomu pejorativně harapesky a takový. Já vozím jako úplně zásadně teda vždycky jako s laclem, kšandama kalhoty. Mám jich, myslím, osmery, jo, není nutný, aby to jako bylo. Jsem přesvědčený o tom, že prostě na těchto kalhotách se jako nemá šetřit. Jo. Tam opravdu většinou funguje jako poměr cena výkon, takže pokud koupíte někde něco levného, tak to nikdy nebude jako dobrý. V té kalhotách, kromě materiálu, je strašně důležitá jako vložka. Dělají se dámský, pánský, jo. Dneska jsou opravdu ty tvary jako rozdílný. A to sedlo, ta vložka, ta vůbec rozhoduje o tom, jak komfortně se na tom kole jako budete cítit, jo. Je to opravdu to nejdůležitější. Dobrá vložka není levná, takže vlastně dobrý kalhoty ani nemůžou být levný. Pak to má takový ty různé věci, na které se dá říct, jo, aby to třeba mělo nějaký komfortní gumy na koncích, jo, aby tam nebyl taková ta prošívaná gumička, jak to bylo kdysi, ale byly třeba takovýhle ty široký lemy. Hlavně ty kalhoty musí sedět. Neřešte úplně značku, ale vždycky opravdu zkoušejte. Nesmí se to někde krabatit, abyste potom nevypadali, že fakt máte plíny, jo, nebo něco takového. Opravdu ty kalhoty ty musí sednout.
Jak prdel na hrnec. Nebo jako prdel na... Asi tak, jo. Prostě musí sedět, jo. Úplně stejný je to u ženských, takže taky. Kvalitní vložka, pro mě absolutně ideální, když není ten lém na nohavici zahrnutý a prošitý dvakrát, ale je to tahle ta elastická guma, která přilne ke kůži, neposouvá se a ty kalhoty máte pořád na těch stehnech pěkně našponovaný. Moc dobrý je tady takovýhle to snížení na to bříško, kde vám to netlačí, když jste v předklonu mírným na tom kole, anebo ještě dělají taky jedno výborný a to je takové to přeložení. No a to je asi tak o kalhotech všechno. A zase tam platí úplně to samé, co u těch pánských. Jako ve své podstatě dělají se, pro holky se dělají třeba i s čandama. Tam vlastně potom ty kšandy jdou mezi prsama, dělají se různý sponky a takový, jako co si budem, že jo, ty kšandy jsou pohodlný, ale to vám asi Olí nebo vaše drahý polovičky řeknou, kšandy jsou velký problém jako ve chvíli, kdy prostě si potřebujete odskočit za keř, jako no. Ne, jako vozím ty krátký, nikdy jsem s kšandama neměla, gumu do pasu nemám ráda, ale teď už jsou různé vymoženosti, právě tady tohle, jak jsem ukazovala, různý překřížení, snížení a tak dále, takže je to v pase pohodlný. Co se týká vrchní části v oblečení, pro nás holky je důležitý, záleží na tom taky, jak kdo máte velký prsa, ale důležitý je tady tyhle typy. Kusy prádla, který vás krásně fixují. Taky na tom nešetřete, stojí to za to, protože opravdu vás to krásně zpevní. Je to spíš takový trošku jako složitější to ukázat, aby to vypadalo, ale vidíte to, že se to oblíká vlastně přes hlavu. Je to spíš takový jakoby korzetek malý, ale nádherně to fixuje a vím si to xkrát v různých místech si to můžete upravit tak, aby vám to opravdu úplně na tuty sedělo pod tím dresem, který oblíkáte nahoru. No a jako poslední asi věc, nebo ne úplně poslední, já třeba nemám rád jako dres na holý tělo, tak ve své podstatě vozím vždycky nějaká podlíkací trička. Zase záleží, jak je venku teplo, buď úplně něco tenkýho, nebo něco třeba i co trošku hřeje. Je to zase spousta značek, jako vybírejte si, co se vám líbí, co vám sedí. No a na to už potom vozím dres, a protože už se nás na to někdo i v minulosti ptal, co vozíme v batohu a takový, já se přiznám, že my batoh jako moc nevozíme, takže opravdu, když jezdíme jako takhle, nechci říct po té silnici, že té silnici se vyhejbáme, ale já se jako většinou snažím mít dres s kapsama vzadu, který vychází prostě z nějakého silničního dresu. Vždycky jsem razil takovou tu zásadu, že co se mě do dresu nevejde, to sebou nepotřebuju, takže já to mám jako nastavený takhle. A co potom je důležitý, třeba tenhle dres jako zrovna není, jo, ten má ten rozepínací, jenom prostě takhle má, jako dejme tomu takový ten třetinový zip, ale mám jako dresy jako celo rozepínací, jako pro mě jsou lepší, jo, já to mám jako prostě rád, když si to můžu nějakým způsobem prostě rozepnout třeba klidně až dolů, jo. A u těch dresů tam už potom zase to, co se vám líbí, jako v čem se cítíte dobře, víc bych to asi jako neřešil. To samý u holek. Já mám ráda dresy hodně jemňoučký, aby byly, ale s rukávkem, protože když se potíte a ten pot vám stýká takhle po těle, není to nic příjemného, takže když je velký teplo, tak radši mám krátký rukávek. Bez rukávu mám taky, ale vozím minimálně. No a u nás to samozřejmě hraje taky roli to vystavovat s těma ponožtičkama a s tím zbytkem, takže tam se meze nekladou. Co se týká fantazie, co se týká materiálu, na to si dávejte pozor, ať je opravdu pohodlný. Kapsičky vyznávám taky, protože u nás je to standardně gel, kapesníky, mobil. Nic víc nepotřebuju, ostatní veze jarmie, takže takhle jo, mě to tam stačí. Já vlastně do té kapes, že jo, já si vezmu lepení, mumpáky a pumpu a to je vlastně jako všechno. Jo. Ono fakt jako sebou se nepotřebujete, že jo, kreditku, klíče a jako jedete. Pak ještě další věc, my třeba jako hodně vozíme vesty, protože to je takový hodně jako užitečný, nebo takový hodně užitečný zvíře, vždycky říká, můžete to smotat jako do dresu, ta vesta se jako vždycky hodí. Zvlášť ráno, když vyjíždíte někdy třeba už jako kolem tý sedmý, půl osmý, tak se to ještě hodně zvíká. Někdo má třeba rád vesty, který mají třeba i záda jako hodně pevný,
Já si myslím, že je lepší jako ta vesta, když má vzadu jenom síťovinu, jo, takže potřebujete, aby vám prostě jenom neprofoukla ty prsa. Hodí se pak i takováhle tenká šustka. Ona vlastně, to je vlastně vesta s rukávama, jo, je to, akorát je to bohatší o ty rukávy, ale materiálově je to, jo, je to prostě pro takový trošku ty víc zimobřivý lidi, takže zase smotáte to do kapsy, když na to přijde, nebo do batůšku, nebo to, co vozíte. No a vlastně tohle je takové oblečení na ty dlouhé švihy, protože to elastické oblečení je prostě jako fakt jako pohodlný. Dělají se tříčtvrteční kalhoty s laclem, bez laclu, holčičí, klučičí. Když se necítíte na krátký, pořiďte si třeba tříčtvrťáky pod kolena. Dělají se na přechodný období lehce zateplený tříčtvrťáky. Dělají se lehce zateplený dlouhý čapáky, zase s plínou, bez plíny, prostě holčičí, klučičí, to samé ty bundy, jo, tam potom záleží opravdu, jak je venku, jo, protože fakt si přidáváte v oblečení, trošku to vrstvíte jako cibulu, jsme taky o tom jako mluvili, takže tohle je takhle asi jako v kostce, takhle jezdíme prostě na dlouhé vzdálenosti a prostě tam to elastické oblečení jako má naprosto nezastupitelnou úlohu, když to řeknu takhle blbě. Je to takový vyletění. Tak, neumím si představit třeba jet 100 kiláků jako prostě ve volných kraťasích. Ježdění po singlech. Vozíme už potom takovýhle pevnější helmy. Já to jedno video jste viděli, jak ta helma dopadla po takovým crashi. Takže je důležité, aby to mělo opravdu krytou zadní část hlavy, takže tyhle helmy vozíme. Jsou takový masivnější, takže ta ochrana je potom vyšší. Dres volný, jo, zase není úplně upnutý, ale zase ať to úplně jako neplandá. Jsou na to opravdu dneska v oblečení, na ty singly, traily se dělá. Bohužel to nemá většinou kapsy, jako dá se najít, dělá něco takové endura třeba. Ale protože toho je málo, tak my potom vozíme takovej lehčí batůžek, ale na druhou stranu, když jedeme třeba do nového města, že, tam ty okruhy nejsou moc dlouhý, takže my tam necháme auto a jako víme, že když by se cokoliv dělo, tak to máme k autu, já nevím, maximálně 3 km, ani možná ne. Když jedeme někde v Suchák a tam, kde jsou velký dlouhý okruhy, tak prostě to, co jindy vozím na šmihu v kapse, tak vozíme v batůžku. No a co se týká botů, ponožky vlastně vozíme tak nějak pořád jako stejný, že jo, tam to je jedno, ale já třeba co vozím boty, tak vlastně takhle na ty singly já vozím tady tyhle sty. Má to boa, dobře se to obouvá. Vozíme volný kraťasy, protože vlastně hlavně z toho důvodu, že tam chceme trošku jako zapadnout, jo, aby jsme tam nebyli úplně za exoty. No a u těch volných kraťasů zase neřešte značku. Dívejte se, aby tam byly kapsy, protože zase do toho něco dáte, dáte do toho telefona takový. A zase, těch volných kraťasů je spousta. Pokud někdo jezdí nějaký těžký enduro, že, tak potřebuje tlustou látku, jo, aby to bylo fakt hodně silný. Takhle na takový skoro chcečkový ježdění, jak jezdíme my, tak se dá pořídit, opravdu se dají pořídit kraťasy jako z tenký látky, jo, kdy prostě to větrá, je to komfortní. No a protože my na těch singlech, jako když jedeme, tak na nich trávíme jako relativně dost času, tak zase pod to vozíme podvlíkací kalhoty, které jsou ve své podstatě stejně dělané, jak ty elastické kalhoty, v kterých jezdíme na ty švihy. Zase si dejte pozor, aby tam byla prostě dobrá vložka. Pro holky máme stejné kalhoty, typově, to znamená plína, pohodlná, nebo tedy vložka. Síťované kalhoty kvůli tomu, aby byly prodyšní, aby byly příjemné na tělo a aby se nám nezařezávala guma v pase, tak tady to přeložení. Tenhle typ vyznávám já, můžete si vybrat jiný samozřejmě, na trhu je toho spousta, přesto volné kalhoty, nějaký trošku už takový stylový pod kolena, aby byly kolena chráněný a v tom místě pod kolenama, aby se vám to setkalo s chráničema, protože na singly opravdu ty chrániče aspoň na kolena vozíme. Jo, když máte ty kraťasy třeba až pod kolena, takže oni se dělají i další, tak tam je vždycky potřeba si dát pozor, aby se vám ty chrániče tam vyšly. A fakt si jako je berte, jo, i na ty singly. A musí být takovýhle lehčí, třeba jak my to vozíme z té pěny, jenom takový, jo. Není to úplně jako ta největší ochrana samozřejmě, jo. Když se v tomhle jako někde smotáte, tak samozřejmě to bolet bude taky, jo. Ale nebude to bolet tolik, ale hlavně tady tyhle ty chrániče vám umožní normálně šlapat.
protože pokud někdo jezdí enduro jako v bike centrech, tak vlastně on se nechá lanem vytáhnout nahoru. Může být kompletně opancířovaný jak hokejista a pak si to dá jako dolů, jo? Což samozřejmě netvrdím, že to je jednoduchý, jo? Je to fakt jako člověk žasné, co ty lidi na tom dokážou, ale opravdu ty chrániče, oni v nich nemusí šlapat, jo? Nebo ne, aspoň ne tolik, jo? A ne tak daleko. Takže to je důležitý, jak těm kraťasům ještě jedna rada. Oni se dělají ve svým podstatě komba, jo? Kdy můžete koupit tady tyhle volné kraťasy a zároveň to má ty vnitřní. Já o to celkem odrazuju, protože moje zkušenost je taková, že ty vnitřní kalhoty v těch kombech, v uvozovkách, jako nikdy nedosahují úplně takový ty kvality a myslím si, že je lepší to jako rozdělit. Jo, i když třeba na druhou stranu třeba Endura jako dělá kalhoty, které mají potom nějaký i takový, ne patentovaný, ale mají nějaký zapínání vevnitř, aby jako drželi a takový, takže někdy možná to jako je dobrý, ale já se spíš jako snažím jako to kupovat zvlášť. Silnice, terén, trail, naučili jsme se jezdit v celé webkarti s prsty, bez prstový už se připadám, teda aspoň já jako nahá, je to prostě komfortní, i při pádu vás to chrání úplně na celé dlaní, na celé ruce, takže ponožky jsou stejný. Ty prstňáky, ty se dělají opravdu i teňunky, úplně letní, jak říká Oli, jo, já už si dneska taky vlastně jako neumím představit bezprstý rukavice na kole, takže opravdu vozíme ty prstňáky. A za každé situace brejle, protože v létě krásně chrání před hmyzem. Jo, my se snažíme kupovat fotochromatický brejle, protože vlastně dneska ta technologie postoupila docela dobře, takže ono i v tom lese, když se to střídá, to světlo tmá, tak ono to reaguje celkem jako rychle. Vždycky je lepší, aby byly trošku jako větší, aby ta ochrana těch očí jako byla, protože větve, hmyz, já nevím co všechno. Já to mám složitější, jelikož jsem krátkozraký, že? Takže já prostě buď vozím takhle jako běžný brýle a beru si čočky, nebo potom mám nějaký takový jako sportovní brýle dioptrický, který zase jako jsou fotochromatický, ale ta ochrana očí je důležitá. Když máte brýle nebo máte už helmu a chcete si koupit to či ono, vždycky si to berte sebou navzájem a zkuste si, aby to bylo kompatibilní, protože někdy se vám může stát, jo, že potom vám někde helma cvaká do brýlí, jo, je to nepříjemný, prostě někde to tlačí a tak dále, sedí to. Jo, vždycky si to vyzkoušejte jako helmu s těma brýlema, jestli si navzájem vyhovujou. Takový ve své podstatě civilní ježdění. Městský, já nevím, jak to nazvat, jo, třeba jedeme se jenom projet, jo, nebo jedeme i na pivo, protože vlastně, že jo, my jsme nikdy jako neříkali, že jako si člověk jako na kole nemůže dát jedno pivo, jo, takže my si klidně takhle jako na to pivo zajedeme. Nebo taky, když přijedeme do nějakého města, kde jsme ještě nebyli na dovolené, tak aby jsme se podívali, kde co mají. Takže my potom vlastně jezdíme fakt jako v civilu, takže třeba v džínách, jako ve obyčejných kraťasech. Pořídili jsme si tyhle kokosky vlastně na ježdění, protože vlastně my už za ty léta, nebo já hlavně za ty léta, co jsem zvyklý vozit helmu, tak mě už se bez helmy jakoby nechtělo ani do obchodu promlíkovat, ty kokosky nám přijdou jakoby k tomu civilu takový jako v pohodě. Takže kokosku, klidně si k tomu vezmu obyčejní brýle. Co se týká botů, tak vlastně já třeba vozím tyhle fajfteny, buď si dám do nášlapu platformy někde dole jedno video, kde to tam někde ukazuju, nebo si přehodíte pedály, jako to je otázka 5 minut. Ty fajfteny tyhle třeba, oni jsou jako mají docela výhodu v tom, že mi se v nich jako i dobře chodí, takže my když někde jedeme třeba i na Dovču, tak já si vezmu, chodím v tom, když si tam třeba půjčíme kolo, že, tak člověk nemá problém jako v tom jet. Takže to je asi tak v kostce, jak se oblíkáme, v čem jezdíme. Co k tomu vlastně říct? No, nezmínili jsme jednu věc, že vlastně když jezdíte v tom elastickým, nebo vlastně i ty podvlíkáky, vozí se, jo, nic se pod ně nebere prostě. Jo. Neholí tělo. Jsou tak koncipovaný, takže v podstatě to, že se vám přímo ta vložka potkává s tělem, to je tak nastavený, je to hygienický, jsou tam antimikrobiální přísady, takže jste toho nemusíte vůbec bát. Takhle víme, jo, že zejména ženský, že, nebo holky, oni s tím mají občas nějaký takový morální jakoby,
střed, problém. Podplavky si taky prostě nic neberete, jo, ty kalhoty se vozí takhle. Ten komfort potom toho jetí jako je neskutečný, protože ve chvíli, kdy mezi tím máte ještě nějakou vrstvu, prostě nějaký spodní prádlo, udělá se vám tam někde nějaký faldík, začne vás tu dřít, ale tak po 10 kilometrech jako poznáte, co je to tortura. Jo, a takže vlastně s tímhle si takhle počítejte. Takže vybírejte, zkoušejte, co se vám líbí, co vám sedí. Ať si v tom připadáte dobře, ať dobře vypadáte, ať se dobře v tom cítíte, protože to jde ruku v ruce, když vyrážíte. A jinak potom vlastně ty principy toho oblíkání, jak jsme vám to takhle popsali, tak vlastně oni platí na jaře, v létě, na podzim, v zimě, vlastně pořád je to stejný, jo. Je to prostě nějaký vrstvení oblečení. Ono to není jako úplně přenosný, jo, to, že někdo je prostě zimomřivý, někomu není zima vůbec, jo, takže ono, to je složitý. Ale jako takhle v kostce prostě si myslím, že se dá jako oblíkat. Nejdůležitější jsou prostě ty kalhoty. Tam jako na tom nešetřete, jo. Ono potom u těch různých dresů a takový, že jo. Tam už je to pak jako diskutabilní. Hlavně to berte tak, že zase úplně to nejdražší, co existuje, to jsou většinou závodní modely, které jako nebudou úplně jako ideální pro hobíky. Z jednoho důvodu, jo. Většinou je to kompresní a tak je to prostě zaměřený jako na výkon, jo. Ten elitní závodák. Ten na tom kole nesedí pro komfort, ale pro to, aby tam podal jako co největší výkon a to zase úplně upřímně řečeno, většinou je v kolizi jako s nějakým komfortem, jo. Takže jako s rozumem, dívejte se kolem sebe, jo, ať trošku jako zapadnete, já neříkám, že jako člověk jako má být ve stádu, jo, ale zase jako to oblečení jako je taky důležitý, abyste se v tom dobře cítili, hlavně holky. Ale nekupujte si to moc velký, ať to na vás neplandá, protože ono potom, když jedete někde dál, že ta aerodynamika, ta je neúprosná, jo, budete se zbytečně dřít. Zase to blbě vypadá, jo, takže pokud někdo není úplně twiggy a myslí si, že když si koupí o 4 čísla větší oblečení, že to sková, jo, tak ten výsledek je potom ještě horší, jo, vlastně nesková. Takže tak, jako no. Slabá to nějak pomohlo to video, kdyby vás něco zajímalo, klidně se ptejte, ale mějte se hezky. Bavte se nejen kolem, ale i oblíkáním. Jo, nezapomeňte, že nikdy není pozdě začít jezdit. Bajku zdar. No a zase někdy příště čau. Ahoj. Mějte se.